OK, takže čaute lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska je to video z hry Agar.io a je tu se mnou společně Keksy. Čau. Tak. A jdem na to. Jo. Co to laguje? Jo, když tak kdybyste ji neznali, tak vám ji zase hodím do popisku videa. No tak to už jim snad asi jednou stačilo. No. Jednou, to snad stačí. Třeba když tam budou dvě, tak si všimnou toho druhýho. Asi jdem se v levém horním. Jo. Jo. A ten první má taky toho draka. Jsi rád, že dneska nemáme odpoledku? Nějaký. Ale nechápu třeba ségru. To? Jo. Takže video běží. Kam, tady úplně válka to. Takže je výhodný. Jsme vůbec, kde je u tebe? Třetí třeba. Kebab. Jo, dobrý. A kde seš? No, tak jedu doleva na honu. Jo, já už tam jsem totiž. No, tak já ne. A tam běžím. Jo, už tam Tady jsem. bude půlky mega. Tak počkej, já tady chvilku zůstanu a budu hrát. Gepard. Panter, když tak. No, to možná Gepard fan. No, tak panter. To je to samý skoro. Ale tady je úplně mega moc botů. Tady je úplně mega moc. Ne! Mě sežral. No, nebo mega. Jo, když tak... co jsem to chtěl říct? Že se to šíleně laguje. No. A jak se jmenuješ, jako včera? Ne, já se jmenuji teďkon Trixpit, bro. Jo. No. No tak jasně, jsem v pravém dolním. Teď jsou nějaký hráči. Pak tady úplně vlítají mega ty boti. Já úplně nevím, víš co. Hej, lagovalo se ti to taky tak brutálně včera? Jo. To je fakt brutální. Jo, a když tak, kdybyste si s náma chtěli zahrát, tak nám to napište dolů do komentářů. Že jo, Sašo? No, tak ty. Potřebuji úplně, ale úplně mega pomoc. Já jsem sedmý. Já jsem sedmý. Počkej. Jo, 7. Já jsem sedmý. Šíleně se to laguje, jako. Takhle se to nelagovalo ani včera snad. To jsme to točili. No, já jsem tak vlevo nahoře, takže tady na tebe když tak čekám, jo. Tak já jdu jakoby doleva a potom nahoru. No, tak mě zase sežrali. No, já jsem sedmý, já tady docela teďko nevím, co dělat, protože tady jsou hodně velký docela
6. Jo, a je tady vedle mě, jsou tady okolo mě 6 virusů, takže jsem tady tak trochu ty byl pastý. Jestli po mně někdo půjde a mně se to laglo. Ne. Mně se laglo myš. Jako vždycky. Jako vždycky. Já vždycky, když to natáčím, nebo to zkouším, tak co se stane, sekne se to. Tak ne, no, to je klasika. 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 Jo, klasika. Kde seš? Jsem v levém horním a jde tam nějaký šíleně velikánský. Jede tam. No, to je hrát, ten mě teďko nožral, že jo, trochu. Hele, kde seš? Já jsem pod ním. Jo, tak já jdu. Počkej, já jsem u něj. No, já jsem mrtvej. Tak jako. On po tebe je takový ten kojot, nebo co to je. Že jo? No, konce. Tady nejde hrát, jsou hrozně zlagy. Tak se připojíme na jiný server. A k tomu jsou moc velký a nejde to. Třeba se to nebude tak šíleně lagovat. No. Tak jdem na jiný. Jo, jdem na jiný. Doufám, že hlídáš si čas. Jo. Já nejsem tak jako ty, který jsme natáčeli na 3 pokusy jsme natáčeli World of Tanks. Protože tady ten blbec nehlídal čas. Takže vždycky, když se to vyplo, tak se na to koukl a řekl, ono se to vyplo. A ty jsi teda sám doma? Jo. Aspoň, že tak. Vypnout. Tak já už jsem tam. Počkej. Ty. Máš 3. Počkej. Ne. No, já jsem dal krejt. 3, no. 9. No. Ne. Jak to je? Takový to úplně nalevo, to první písmenko nalevo. Q. No, Q. No. L. No. V. No. No, okay. Už tam jenom poběžu. Tak jo, kde je u tebe druhý? Druhý je u mě Hero Dary. Jo, tady se to zase tak moc. Tak jo. Tak třeba 3. je TVT Aveson, nebo druhý. 4. je TVT Sirius. Jo, s korunou. Aha. A v levým holním. No tak. Put your hands up. Ale jdeme doleva nahoru. Doleva nahoru, že jo? Jo, ale už tam je šíleně, už nám zbývá jenom půl minuty. Nebo dáme 8,5 minut. No. TIT Avesome. Kam to nějaký ale malý server, ne to? Tak já už bych to radši tady ukončil, protože to nejde, než tam dojedu, tak jako... No, takže my se s váma loučíme. Vám video... Tak to řekni ty. Doufáme, že se vám video líbilo, jestli ano, určitě nezapomeňte dát like. A v případě odběr. No, v případě odběr, že si poroučíme a čau. Čau.